volební billboard a představíš si vlastně fotku nějaký držky, nějaký heslo a případně logo té strany a číslo, s jakým kandidujou. Já chodím hrozně rád k volbám, jenom kvůli tomu, že vypadám, jak vypadám, tak mě tam nikdo nikdy nečeká. Komu bych to hodil? Ježmarja. Mně se nic nelíbí, jo. Dobrý den, ahoj, vítejte u další epizody pořadu Uložit jako, kde 3 neznámí designéři hodnotí všechno vizuální. Protože jsou volby do Poslanecké sněmovny za rohem, rozhodli jsme se tento díl věnovat stranám a jejich kampaním. Podíváme se jak na klasické outdoorové formáty, tak i na kampaně vedené v digitálních platformách. Jelikož stran je hodně a času je docela málo, rozhodli jsme se zahrnout pouze ty strany, které mají podle posledního volebního modelu reálnou šanci dostat se do parlamentu. Tak pojďme na to. Tak, hele kluci, na začátek, co vy a volby? Chodíte pravidelně k volbám, budete letos volit? Já určitě. Ta paleta toho švédského stolu nemohla být ani širší a vlastně takový ty hlasy, že není z čeho vybírat, já vůbec jako nechápu. No vlastně jde o to spíš, koho nechceš a podle toho vol, než podle nějakého jako marriage. Není to marriage, je to prostě nejmenší zlo? Přesně jak Franta říkal, jakoby volba strany není fucking marriage, není to žádný manželství. Za 4 roky může jet znova, že jo? Přesně tak. Budu volit, jako vždycky, a ať už je to za námi, jako už to bude. Ty? Hele, já chodím hrozně rád k volbám, jenom kvůli tomu, že vypadám, jak vypadám, tak mě tam nikdo nikdy nečeká, protože tam vždycky jako hrdě stoupím jako hrdý Čech do volební místnosti a odvolím, takže pro mě to je svátek demokracie. Ale jakoby k tomu švédskému stolu volebnímu, tak já tady zase jako tu rozmanitost českou úplně nevnímám jako úplně velký plus, protože mně přijde, že u nás v Česku máme takovou volební nebo politickou kulturu, kdy vlastně jako kdybych měl počítat všechny strany, které jsem zažil od svých 18 let, tak už některý už ani neexistují, že? Jako Češi jsme jakoby experti na to si vždycky zvolit nějakého nového mesiáše, takže letos máme novou várku mesiášů, tak se pojďme na to podívat. Jak jsem říkal na začátku, těch stran, který vlastně se ocházejí o naše hlasy, je hodně, nebo subjektů je vlastně Asi nejvíc v historii. Nejvíc v historii. Nemám to podložený, ale někde jsem to četl. Teďka je těch stran, který se ucházejí o naše hlasy, je fakt jako rekordní počet, nicméně těch subjektů, který mají reálnou šanci se dostat do poslanecké sněmovny, je teďka 7, myslím, podle posledního výzkumu. A pojďme se teda začít hnedka u hegemona české politiky, vlastně jako, a tím je hnutí ANO. Co říkáte vy vlastně na kampaň hnutí ANO? Mně přijde, že hnutí ANO vlastně jede kampaň už snad rok. Ona jako je pořád na veřejném prostoru vidět. Pořád na sociálních sítích Andrej objíždí, místo toho, aby chodil do práce, tak objíždí republiku už fakt snad rok. Jo, já myslím, že 3 roky třeba i klidně, že opravdu ta opoziční aktivita v tomhle směru je jako hlavně hodně financovaná i neomezeným rozpočtem de facto, že jo. No mě na tom zaujalo na té jejich kampani, že je velice jako eklektická, že tam je takových víc jako brandů, řekněme. Pojďme možná začít úplně od začátku, kdy oni vlastně chtěli upomínat na to, že na rozdíl od současné hrůzovlády Fialovy pětikoalice za nich bylo líp, že jo? Tak to rozjeli takovou tu barevnou retro kampaň, jak říkáš. Co si o tom myslíte? To bylo... Já jsem to nikdy ve veřejném prostoru snad moc neviděl, ono to nebylo moc rozšířený. To na nějakým CLVčku a na sockách mě to i chytilo. Aha. Jako je to bizarní. Je to až bizarní, ale zároveň asi to čerpá, já úplně tam vidím takovou tu vlastně ten koloniál komunistický, kde byly ty ceny nominálně jako v absolutních číslech byly
byly nízký, že jo, ale mohl si dovolit jako mnohem míň toho, že jo, za to, co jsi vydělal v té kupní síle. Tak... Mě by nepřekvapilo, kdyby vlastně marketingový tým politické strany ANO neprojížděl náhodou stránky a skupiny na Facebooku, které se jmenují Retrospomínky. Ano. Já nevím, ale já předpokládám, že si udělali tu analytickou jako rešerši, podívali se na to, co vlastně jako pro ty lidi jako znamená to retro a využili těch grafických principů s nějakým ohlédnutím jako do minulosti. Jo, tenkrát to, sice jsou to třeba 4 roky zpátky nebo 5, já nevím, ale celý to má ten punc té staré značky, starého obalu, že jo, ještě ty tváře jsou takový jako graficky vyžehlený, jak Mě zaujaly ty antromorfizované věci, to pivo s očičkama a dětský syrup. No to je naopak. Ten syrup je veselý, protože byl levnější, že jo, 26%, tak tenkrát se usmíval. Dneska je to smutný syrupek. No, ale zároveň ten vizuál je hodně jako 2000, řekněme, těchto ilustrací, co jsou na těch deskách, nebo na těch vývěsních štítech. Ale za mě ta úvaha je správná, jako oni luxujou, že jo, ty komunistický voliče, ČSSD a tak, důchodce, tak jako asi je to správný přístup, z toho hlediska chci je nalákat, ale není to dotažený úplně, jako vizuálně a graficky. Ale on to nemusí být dotažený, jo, protože když jak jsi zmiňoval, že to je taková jako typ hybridní kampaně, tak oni jsou schválně takhle rozstřelení je to all catch party, catch-all party. Pardon, je to catch-all party, lomeno populisti a ti se snaží jakoby tahat jakoby cílit na všelijaké možné jako skupiny věkové i ekonomicko-sociální a myslím, že oni fungují tak, že si na pár měsíců udělají kampaň na tuhletu cílovku, další pár měsíců na tuhletu a ta věc nemusí být dotáhla. Tam je jenom, že pošlou ten jasný message, grafikou rychle jako udělají horkou jehlou a jdou dál. Jo. No on podobný vlastně pokus o to, vlastně otevřít se i jiný skupině, byla taková ta kampaň s Karlem Havlíčkem, Ruku na to, že jo, to bylo vlastně, on tam hodně komunikoval k podnikatelům a tak, jakože že on, který byli zklamaný z toho, jak vládla Fialova vláda a on v té době to měl spojený i hodně s tím, že ty komunální volby hodně jako táhl Karel Havlíček samotný, jakože si fakt objížděl ten středočeský kraj a udělal fakt jako dobrý výsledek, kdy tam Andrej o něj prohlašoval, že Karel je bůh a tancoval tam na těch tiskovkách, tak potom přišla takováhle kampaň, kdy oni se fakt teda snaží i vlastně jako hrát i na ty podnikatele, který historicky vždycky víc volili pravicové strany, jakože Topka nebo ODSka. Ale pojďme možná té hlavní kampani, to je ta, která vlastně na nás kouká z billboardů všude teď, kdy ten motiv, pojďme si to rozebrat. Je tam vlastně, jsou tam členové vlastně toho týmu, kdy tam oni docela dobře pracují s tím formátem, mimochodem. Mně se líbí vlastně to, že oni pracují s těma outdoorovými formátama docela šikovně. Taková ten billboard, kde tam Andrej, že jo, takhle natahuje jak spasitel ruku a říká volte lepší život nebo volte levnější hypotéky nebo cokoliv, tak on vlastně jako docela dobře zužitkuje ten obrovský široký formát, jestli jste si někdy jakoby všimli, že je to dobře responsivní. Přesně tak, že ta kampaň je hodně dobře responsivní. Pak vlastně na tom mobilu nebo na těch CLVčkách zase stojí vlastně jako celý je to vlastně taky vycentrovaný a zároveň na těch širokých formátech oni ukazují i vlastně větší tým, jo, což je jakoby taky zajímavý, že, ale zase třeba celý mi to přijde vlastně ta postprodukce taková divná. Je divná, to přesně říkáš, jako ono v tom in general asi je to vlastně ta úvaha správná, ale je to něčím hrozně slizký, že vlastně ta vlajka celá je taková lesklý, hedvábí nějaký, plus oni, když tady se podíváte jako zblízka, tak oni jsou nafocený hrozně jakoby bez make-upu, že tomu Havlíčkovi se třeba úplně lesknou pytle pod očima. Já jsem na něj koukal na zastávce tramvaje, tuhle vlastně máš tu hlavu 3x nad životní velikosti, že jo, a on je úplně jako pudr,
prostě nepoužili při tom focení. Že v těch detailech je to vlastně úplně šílený. Ten font lehce připomíná takový ty meme fonty, že jo? Ten font je hrozně zvláštní. Impact, jakoby. On vypadá jak nějaký free font úplnej, ale jakože... No, ale myslím si, že zatím je asi nějaká úvaha jako té lidovosti, že jo? Udějme to jako, aby to nepůsobilo nějak hoch. Oni ten font změnili, by the way. Předtím to byla nějaká futurovitá věc, jo? Jo, na straně a tohle Česka, je podle mě jejich původní. To je ten jejich brandový. Jo, to je ten brandový font a mě tady překvapuje u ANO, jak oni jakoby úplně ledabyle pracují s brandovými asetama, že vlastně jako vůbec jedno, jaký font, nějaký tam plácní, tady ale retro. Obecně tohle vidím u všech stran, málo která to dodržuje úplně jako jednotně, ale u toho ANO je to nejvíc asi rozlítlý. Protože tu grafiku nedělají grafici, ale marketáci, že jo? A ty pracuješ s něčím, čemu se říká vlastně jako brandová slepost, že jo? Nějakou dobu jako valíš do těch lidí jako tu stejnou grafiku. Oni za 2 měsíce přestanou absolutně jako vidět ten tvůj brand, i když mění třeba headliny, texty, ty věci. Tak ty musíš změnit ty asety grafické, proměnit barvu, hodit tam třeba vlajku, která funguje vždycky na všechno. Prostě nejlepší je tam hodit vlajku a máš prostě všechny důchodce. A když vyměníš tyhle ty grafické asety, tak najednou upoutáš znova tu pozornost. Jo, to je pravda. To je vlastně jakoby, že u těch voleb to je specifikum na rozdíl od třeba spotřebního zboží, že jo, kdy vlastně nepotřebuješ hnedka tu věc poznat, abys po ní sáhnul, ale když to uvidíš měsíc v kuse, tak se ti to spíš zají a musí se to častěji změnit. No. A proto si myslím, že jako tohle to dělají vlastně dobře. Jo, že pořád upoutávají tvoji pozornost. My grafičtí designéři milujeme prostě tu stálost, ty pravidla, dodržování brand manuálu, ale oni jedou tu kampaň a tu grafiku způsobem, jako kdyby dělal socky. Jo. Okamžitě upoutat pozornost, hodit tam jakoukoliv věc, která prostě je desaturovaná oproti té druhé věci, která byla už stará a jedem dál, jo. A když jsme teda u těch socek, pojďme se podívat na to, teda jak hnutí ANO pracuje se sockama. Všichni jsme si nějak procházeli takový všichni známe ty jejich... Šilerka, hranolka, Andrej Babiš tam prostě drbe prase hráběma, jsem koukal. To jsem neviděl. On s ní má nějaký monolog, ne? No on jí říká růžo a říká jí, aby volila ANO a že prej mají v programu i ochranu zvířat a pak jí tam začne drbat jako takovýma hráběma. Je to... Mě znamená, jestli tohle by udělal na kuře. Vodňanský. Ale jakoby mě to ale jakoby upřímně pobavilo. Jakože mně se hrozně líbí, že hnutí ANO a jejich osobnosti se neberou vážně. Víš, to není ten distinktivovaný profesor. Víš, ale je to prostě jako, že se nebojí ze sebe udělat trošku prdel. A... Protože jako na těch sockách nejsou žádný pravidla. Jasně, to je úplně otevřený moře, kde si můžeš dělat, co chceš a oni to jako krásně využívají. Přesně tak, no. A s tím je spojený vlastně i takový jako memový, že jo, merch Andreje Babiše. To byl vlastně docela velký velká nějaký moment marketingový. Co na něj říkáte? Zaregistrovali jste to? Ale jestli můžu ještě říct, já jsem teda ve strašném šoku, že to ještě nikoho doteďka nenapadlo. Kdykoliv, když děláš nějakoukoliv značku, cokoliv, třeba nevím, když děláš třeba jako i produkt nějaké elektroniky nebo logo čehokoliv, tak vždycky děláš tomu merch, protože chceš ty lidi, aby to nosili. Mně přijde jako strašně zajímavý, že ty politické strany nikdy nepřišly s tím nápadem dělat jako různorodý merče, jako jejich strany, které by mohly nosit lidi. A teď nemyslím, oni dělali ty věci, a to byly reklamní předměty. Jasně. A ty nechceš nosit reklamní předměty. Ty chceš nosit něco, co je... To je tašku prostě spolu. No jasně, no. A ty chceš nosit něco, co je prostě, co je cool, co je nějak zajímavý, je to nositelem nějakého stylu. A já neříkám, že tohle je jako pěkný nebo dobře udělaný, ale je to pořád, je to ta myšlenka tady. Na vesnický děti to udělá dojem prostě. Jasně. Já neumím jako říct, jestli opravdu by to někdo nosil jako vážně z těch mladých, ale je to zase ukázka toho, že zaměřujeme se tady na tenhle segment a děláme to jako absolutně jinak. Vlastně teoreticky bys vůbec nepoznal, že to je spojený nějak s ANO, že jo. Ale něco, když nosíš takhle tričko, sorry, jako, tak
tak to asi každý vlastně zná, tuhle hlášku na druhou stranu, takže něco tím jako možná můžeš říct. Nevím. Vzpomněl jsem si u toho ABčka, u toho loga hned na kšiltovku Rogera Federera a jeho logo. Vlastně to je podobný přístup toho vynechání těch linek i jako graficky. To je taková docela klišé vizuální. Vizuální klišé, samozřejmě. No. Ale zase já si myslím, že to je asi správný, jako graficky to hezký moc není, ale... Není, no. Ale otázka je, jestli jako ta cílová skupina, která třeba volí ANO a je ti třeba 20, tak jestli tohle ti přijde jako hezký a že si to koupíš a nosíš to, protože si to líbí, nebo je to úplně jako, nebo s tom vysměje. Já si myslím, že to vůbec nejde. Tady jde o ten titulek, prostě Andrej Babiš spustil svůj merch. A je první, kdo to udělal. A chápeš to jsme zaregistrovali my, většina lidí v České republice, a to je ten důvod, proč se to dělo. Ne, že by to někdo kupoval, on ty peníze nepotřebuje. Ale zároveň tam jde o to, že vlastně jako oni si všichni myslí, že mladí lidi jsou všichni hrozně liberální a ekologický a LGBT, ale český mladý člověk, myslím, že Andrej Babiš jako postava, si myslím, že má docela silný postavení mezi třeba mladýma, třeba středoškolákama, jo, jakože znám vyloženě mladý lidi, kterým přijde prostě Andrej Babiš jako takový jako cool, docela cool sigma. Jako, ne, ani ne cool, ale takový jakoby prostě takový týpek, prostě takový strejda, kterýmu se jako zasměješ, ale vlastně jako proti němu nic nemáš, víš, jakože a tohle můžou ty děcka nosit fakt klidně jako ironicky, jo, stejně tak jako, nevím, já mám merch Lidlu, taky to nosím právě ironicky. Je to něco, co z té ironie se stane jako love brand. No jasně, jo. A mladí lidi si myslím, že překvapivě, byste fakt překvapený, kolik mladých lidí jako vlastně by klidně volilo ANO, jo, jakože pojďme dál teda. Jedem na další stranu. Jdem na další subjekt. Dalším subjektem, který si dokonce troufá porazit ANO, podle slov její hlavní tváře Petra Fialy, je Spolu, která vsadila na stejný efekt, který zaznamenal volby krajský, kdy Jan Grolich že udělal takovou tu velmi výraznou grafickou kampaň a myslím, že to dělá tady úplně stejný člověk, je to tak? Nebo ne? Vůbec nemám... Já vím, že Spolu dělá Pavel Fuchsa. Jo. A myslím, že Grolicha dělal taky. To si nejsem jistý. Tak to si zkusíme pak ověřit. Nicméně oni launchli vlastně tady celou tu kampaň vlastně s takovým vizuálem tady krásně nafocenýho Petra Fialy. Budovatelský pohled do budoucna s tou zářivě zelenou, docela hezkou kombinací písma. A mně v té době přišlo, že vlastně jako to je docela jako hezký a vkusný, i když to tak hrozně řve. Co jste si o tomhle mysleli, když to launchli? Já souhlasím s tím že vlastně typograficky je to možná asi nejlepší, co tady máme. Nechci ještě tohle definitivně jako podepsat, ale ta zelená je super zářivá, ale otázka je adekvátnost té zelený k tomuhle tomu spolku. Jako ono určitě to je podložený nějakýma že jo, průzkumama a testingem, ale za mě je to sporný vlastně, tato barva. Já si myslím, že tyhle oni měli 2 barvy dokonce, oni měli i tu oranžovou, jo, a celý mi to přišlo jako vesnický diskotéky někde kolem roku 2000, jestli si pamatujete. Já vím, protože se tisklo na A4, které byly buď to zelený, nebo neonový oranžový. Oni byli neonový ty papíry a byli jenom v 2 barvách. No a černobílé potiskneš a přesně tak. Tím ušetříš. Já si myslím, že se tady bavíme o tom zase efektu toho šoku. Jo, nejenom při odesku si všichni spojíme prostě s modrou barvou a nejenom oni, když s tím šli ven v outdooru, tak jsem vlastně taky stál u toho billboardu a říkal jsem si, počkej, já tomu nerozumím, to něco jako, to jsou, co dělá Petr Fiala u zelených.
Ale zároveň si myslím, že ona modrá je totiž v politice jedna z nejvíce používaných barev. Vlastně ANO je modrý, v podstatě jako SPD je modrý, všichni motoristi jsou modrý. Tam vlastně, jakoby, když budeš používat modrou jako svoji barvu a oni jsou vlastně jako koalice, tudíž vlastně nemůžou úplně si tam dát ODS modrou, tak vlastně přicházíš o rozpoznatelnost a vlastně tohle je ten extrém, kdy řekneš, hele, já chci být fakt hlavně vidět, jo, jako, a myslím si, že to hodně se propisuje třeba do sociálních sítí, protože oni tam všichni, že mají takový ten kolem té profilovky, takový ten zelený kruh. Ale to je celkem signifikantní, mi přijde. No, hele, já třeba jakoby cením tu stálost, nevím, jestli jim ty jako čísla vycházejí dobře tím, že používají pořád stejné písmo, stejnou zelenou, všechno se tváří stejně už jako teďka několik měsíců, jestli jim to nakonec jako neubližuje, jestli by neměli jít spíš tou Babišovou cestou, přesně. A za mě jako v Poho je to takový planý, ale myslím si, že to propisuje vlastně ta celá myšlenka té nějaké stálosti, toho, že pojďme jako teďka jako zabrat, pojďme se jako udržet tomu, aby jde teďka o všechno, nepropadněme jako nějaké panice, takže ta věc je taková jako dost ustálená a na druhou stranu udělali vlastně tu svoji šílenou antikampaň. No, to je kontrast. Ten brutální červený kontrast, kdy teda zelená je ta jakoby klidná, umírněná, v pohodě, uklidňující a pak je ta řvavá červená antikampaň, že jo, která říká Babiš a ostatní strany nás jako posunou k tomu rudému Rusku. Tady za mě asi nějaký postřeh k tomu je, že myslím si, že určitě z dat vyplývá koalici Spolu, že vlastně její voliči sami jsou už trošku unavený z jejich skandálů, jako kdy Blažek si sedne prostě k nejedlímu a Blažek přijme miliardu z Bitcoinu a tedy. A vlastně oni teďka vyloženě už ani nehrajou na tu politickou notu, ale potřebují hrát jako na to, že když nás nebudete volit, tak se tady dostanou jako... Strašný průser. Tak to bude hrozný průser. Ale globální. Pojďte volit aspoň nás, jo. Jakože oni potřebují zmobilizovat svoje zklamaný voliče a k tomu vlastně slouží ta červená antikampaň vlastně s Tomiem, s Konečnou a s Babišem. Ale taky eklektická trošku, co se týče typografie, někde to tam jako... No, protože tohle je chaotic evil. Jo, tam nemusíš Máš ten lawful good a tohle je chaotic evil. Ano. Tam, když na někoho útočíš, tak vlastně nemusíš být moc brandově konzistentní. Jasně. Nicméně, já ještě poslední věc, kterou vlastně dodám ke kampani Spolu je, že mě překvapilo, že ta kampaň vypadá vlastně jako časem čím dál tím hůř. Já nevím, jestli jste si toho všimli, ale ono to na začátku vlastně, tam byl ten hezky vyfocený Fiala a prostě i ta typografie byla vlastně taková, jakože se dodržovala líp, ale potom, jak to začalo vlastně jako nějakým způsobem korodovat a i s tím, jak se blbě tiskne, jo, protože ty nemůžeš... To je další věc. Ty nemůžeš jet takovýma pantonkama, vlastně billboardy, jo. Tak vlastně to zrovna tvoji stranu, že jo, ani bitcoiny ti nepomůžou. ale ty billboardy najednou vypadaly umilý, zašlý. No, protože zelená se nejhůř tiskne, že jo, ze všech barev. Ale hlavně tyhle vlastně jako fosforeskující barvy se nedají tisknout, že jo, takže ty billboardy jsou hnusný, ale i ty fotky jsou takový jako hnusný. To tady vidíte vlastně teďka, jak tam držejí za tím Fialou, držejí ty lidi ty plakety. A ani ty plakety nejsou jakoby tou přesnou barvou. Je to taková jako, až ta kombinace zelený s oranžovou je fakt taková nepříjemná až. Jako působí to hrozně amatérsky ta kampaň najednou. A já jako to bych úplně takhle tvrdě neřekl, ale oni se tý oranžový zbavili postupně. Že? No jasně, vlastně jo. Asi to tam vývoj taky nějaký je. Plus tady jsem vytáhl DJ Kůpka, což je takovej za mě úplně ten křečovitý pokus oproti Babišovi vlastně zoufalej, že jo, přiblížit se nějak těm mladým lidem. Já ho viděl i rapovat. Fakt? Jo. Tam někde přijde, víš se, dva týpci tam prostě rapujou a on to tak vezme ten mic, tyjo, něco tam dropne, jo, a je strašně mladý. Ale pojďme dál. No a koukneme se na to, jak vlastně funguje kampaň Spolu vlastně na sociálních sítích nebo na digitálních platformách. Oni myslím, že mají nějaký svůj subbrand, který se jmenuje Bez bizáru, ale ta kampaň je vlastně občas taková jako prkená a až bizarní. Zaregistrovali jste to?
Já jsem to zaregistroval, to právě naopak je vlastně bizár, že jo. Jako, ale třeba ANO, má svoji jako sekci mladé ANO, který je vlastně podobný typ obsahu, že tam jsou vlastně ty mladí lidi, je to takový jako memovský, takový jako vtípky a tak dále a často ten obsah ani bys nebo mě to zacílilo, že jsem si to nespojil, že to je vlastně o Spolu. Počkej, tohle je jakoby mladé Spolu? To bez bizáru? Já si myslím, že tam figurují lidi jakoby mladší ze Spolu, ale já jsem na to poprvé narazil, když jsem viděl Evu Dekroa, jak se tam prostě divně natřásá, jako kdyby byla opilá. To bylo strašné. A něco tam říkala a ta kampaň byla bez bizáru, ale bylo to celý hrozně bizarní. Jakože. Ano. No ale tady, jak na vás, trefila vás kampaň Spolu? No jo, jasně, mě to jakoby trefilo a byl to takový cringe, že jsem automaticky dal, už mi to nezobrazuj. Jo, takže se mi to takhle potom vyhlo, ale targetovalo mi to jenom chvíli. Ale i Petr Fiala vlastně není úplně materiál prostě pro sociální sítě, ne? On má všechny ty jeho výstupy jsou takový jako staged, jakože jsou prostě, já jdu někam a kamera mě natáčí, já se bavím s občany. Prostě. No, jo, tak to je ta jeho persona, že jo, ale já jsem si, že on místo postu by radši jako vydával knihy. Jo. Vždycky bys to otevřel, tam by byl ten post. Ale cítím tam hodně z té jejich kampaně takovou tu snahu stanovskou, vlastně jako jít mezi ty lidi, vyvolat nějaký konflikt, víc z toho jako ten dobrý, jako ten morální vítěz a pak to sdílet na sociálních sítích. No, přesně, já tady mám právě že poznámku, že to je vlastně trošku kopie toho Rakušana. No. Že vlastně tohleto začátku dělal Rakušan, byť myslím si, že nebylo celkem dobrý, že to udělal takhle narychlo, nebo takhle jakoby brzo. A vlastně pak to využil ten Fiala teďka v této horké fázi jako kampaně, což mu teďka jako zvedlo nějaký jako preferenční hlasy, si myslím. Nicméně pojďme dál. STAN má vlastně kampaň, kterou nazývá brandově Dobrá kampaň. Cukrářská kampaň. A klasicky si tam obsadil tu svoji růžovou barvu. Já myslím, že jim to už zůstane, ta růžová barva. No, to je magenta spíš. No, je to taková magenta, ale která se velmi dobře tiskne. Actually. Jo, to je přesně 100% M a nashledanou. Jo, ale tak pojďme si rozebrat nejdřív vlastně tu kampaň vizuálně. Co si o ní myslíte? Cukrářský. Je to cukrářský? Žvíkačkový. Je to, jak jít do cukrárny, já nevím, no. Tady bych jako nespojoval vůbec politiku, kdybych se na to jako koukal, aniž bych byl políbený tím kontextem. Ale zároveň to je možná ten účel, ne? Že vlastně je to tak něco tak jinýho, že si toho možná všimneš a možná si to víc i zapamatuješ. V tomhle směru je to outstanding a vlastně výrazný jiný, asi graficky relativně povedený. Otázka je to spolčení s tím Doniem, jestli to není takový... O tom zkusíme ještě probrat to v té digitální části. Pojďme si říct jenom k těm jejich billboardům a tomu outdooru, co jste měli možnost vidět. No ono to vychází hodně právě jak bych to řekl, z těch digitálních UX prvků. Přijde, že to je vlastně nějaký chat trošku. Jo. Zároveň třeba adjustace těch jejich profilových fotek, nebo toho, tak to je úplně jak vytažený, že jo, z webu. Jo. Já tu estetiku moc jakoby nemusím, ale zároveň dokážeš asi říct, že je to povedený. Jo, ne? dokážu říct, že to je jako v pořádku povedený a hlavně je to jako jiný, jo, což je důležitý. Asi. Což je základ jediný, protože když ti ostatní politické strany jako vyzobají veškeré barvy primární, tak tobě nezbývá nic jiného, než být magentový. Jasně, ale vlastně... Takže správná barva je ta, kterou nemá nikdo. Ale chudáci zelený v tomhle ohledu se Spolu. Kdo? Ale zelení se schovali, zelení jsou teďka černý. Ty se právě schovali do černo-oranžový nějaký. Tady vlastně ještě bych asi podotkl, že vlastně ta kampaň těch starostů, na rozdíl od Spolu, v tom outdooru vypadá stejně jako v tom onlineu. Jakože že
ty barvy jsou tak dobře zvolený, že vlastně se dají reprodukovat velmi dobře a tudíž ty jejich billboardy vypadají fakt docela dobře. Na rozdíl od spoláckých billboardů, který fakt vypadají jakože spíchnutý na koleni hodně. A můžeš to vidět vlastně v tom příkladu toho billboardu, jo, kdy ta magenta je fakt tyhle jako šťavnatá a řve a ta zelená prostě úplně jako vyblitá, že jo, takže to má nějaký... Ale jak teďka koukáme na ten billboard, tak vlastně jak je to pěkný za mě, jakože dokážu říct, že to je jakoby ne jakoby subjektivně pěkný, taky asi mám jiný styl, i když tohle třeba, myslím si, že k takovému stylu mám mnohem blíž než Franta. Jsem webař, ale mám rád takový cute věci, takový feel good věci, tak vlastně ten billboard je hrozně bezobsažný, jo, jakoby starostové do čela, jo, OK, to je jasný, ale pak je tam víc kroků dopředu, míň zpátky, to je hrozně prázdný, jakože je to prostě to, ale zároveň třeba ty fotky mají pořízený fakt hezky. A pojďme se podívat teda na tu digitální podobu té kampaně u starostů, protože tady si myslím, že oni jsou taky velmi silní v digitálních vodách starostové. Oni, myslím, že tu jejich kampaň vlastně dělali stejný lidi, jako dělali kampaň Čaputový. A myslím si, že i Petru Pavlovi, ale tady teďka za to bych ruku do ohně nedal. To nevím. Ale ta kampaň je hodně marketingově dobře jakoby udělaná. A oni začínali tou dobrou kampaní vlastně to s tím spojením s Doniem, kdy oni říkali, mohli bychom tady jako jet billboardy, ale radši to dáme tady jakoby postiženým a rodinám, který nás potřebujou. A já jsem zaznamenal třeba docela velkou kritiku v tom, že vlastně tam lidi říkali, počkat, ale proč vy tady říkáte, že je potřeba jako dávat nějaký peníze jakoby navíc, jakoby tady pomáhat jako handicapovaným nebo potřebným rodinám, když jste teďka 4 roky byli ve vládě a mohli jste to ovlivnit jako vyloženě systematicky, tak proč teďka jdete a kvůli kampani někomu ad hoc dáváte prachy? Přesně tak, to je vlastně... Tohleto jim jako škodí, si myslím, že tohle sežerat jako může málo kdo. Že to jsou vlastně cherry picking jednotlivý nějaký dojemný příběhy, který zafinancuješ, ale systémovej nějaký systémových opatření to komunikovat neuměli, když asi docela dost jich udělali, ale furt asi... Je to morální kýč? Je to morální kýč, přesně tak. Za mě jo. To se jako pojí s touhletou over-positive kampaní celkově, protože oni z těch všech politických stran jsou vlastně ti nejvíce usměvaví, co mi přijde. Jestli jako ANO je někde posazený jako mezi jako šáši, takový jester, a STAN je vyloženě takový ti, jako se snaží stylizovat do good guys, kdy Rakušan je hodný, prostě vykulený strejda. Ale vlastně tam ta antikampaň absentuje, kromě těch rage debat s těma odpůrcema. Jo. Tam oni nemají antikampaň vlastně. Tak tam se to jedině projevuje jako a zase Rakušanovo trpělivý vysvětlování a tak, žádný jako moc hádky. Vlastně tam ukazujou tu druhou stranu jako tu agresivní, neracionální. Ale já si myslím, že ta sázka na to, že jako good guy Vítek Rakušan se jim docela vyplácí v tom online prostoru, ne? Jakože já jsem koukal na nějaký to video, kde mu tam nějaký volič v Hradci Králové tam nadává a to video má prostě milion jako shlédnutí, prostě desítky tisíc lajků, jakože to je... Já to říkám celou dobu. Udělal to dobře, ale ne úplně dobrý čas. Kdyby tohle to udělal teďka, tak vlastně to vůbec... by to potom třeba jako spolu nemohlo jako vlastně skopírovat, jo? Pojďme na dalšího v pořadí 4. Podle průzkumu SPD zřejmě skončí 4., takže pojďme se na ní podívat. Oni jedou opět jako klasická opoziční strana kampaň už fakt hodně dlouho. Vlastně Tomio jediný, co jede, je vlastně kampaň. Tahle kampaň má svoje nějaký světlý i vlastně jako slabší momenty. Kdy temný momenty. A i temný momenty vlastně. Kdy, že jo, všichni jsme měli tady
vzpomínku na to, jak oblepili Václavák, že jo, těma AI billboardama s Černochem s nožem, že jo, chirurgové z dovozu, a který vlastně potom, za který je stíhala policie, tak celá ta kampaň teda je hodně, jo, to je jedna taková ta část, kdy oni vyloženě používají AI. Jako jedna z prvních politických českých stran? Jo. Jsou progresivní teda. Ale ideálně evidentně nějaký cheap free modely, že jo? Že... No, tak samozřejmě. To je úplně jedno. To Mio si na peníze nenechá sáhnout, že jo? No. Jako. Stačí prostě ten předání té myšlenky, že jo? Vidíš tady atomový hřiv prostě na zahradě, když grilluješ a jasně vidíš, že to se může stát. No nechceš platit té fotobance, že jo? A nebo ono takových fotek ani moc nebude, víš? No a pak druhá část jsou ty jejich jarmarky. My jsme se v minulém díle o privátních značkách, který ještě nevyšel, který vám dlužíme. Tak v budoucím díle. My jsme se v našich nějakých rozhovorech o privátních značkách bavili o tom, že třeba na mě osobně takový ten český folklorní motivy na potravinách hrozně působí, jakože ty potraviny jsou lepší, než jsou. A oni tohodle efektu využívají v tom českém jarmarku, kdy ten koncept je takovej, že jo, asi to znáte, že oni tam prodávají potraviny za dumpingové ceny a říkají, že vlastně takhle ty potraviny český by měly stát, pokud by řetězce nebyly nenažraný a pokud by vláda nebyla špatná a td. A nechytla je pod krk, že jo? A takže to je další motiv té kampaně, docela silnej. Vlastně přijďte, my vám prodáme za levno jídlo a za dumpingové ceny. Vy nám to zaplatíte vyloženě jakoby nákladovku a my vlastně jako to v podstatě budeme za good guys. Že... No, tam je zajímavý ten trik, že oni to udělali ten přeprodej těch potravin přes X firem, aby nebylo možné zjistit, kdo jim to dodává. Mm-hmm. A to z toho důvodu, podle nich, když se jich na to někdo ptal, aby ty firmy nebyly šikanovaný novinářem. Mm-hmm. Což se netýká teda vůbec grafiky, jo, ale vlastně už takovýmhle věcem se jako předcházejí, což mi přijde zajímavý. Jako ty jarmarky jsou vždycky vykoupený, ale otázka je, do jaký míry opravdu tam chodí skuteční voliči, anebo jenom prostě šetřílci, kteří si chtějí nakoupit 5 kilo mrkví za tady ty ceny. Znám pár takových. Jo? Jsi z toho Moravskoslezska. No a pojďme to. A třetí část té kampaně je taková ta oficiální to je ta outdoorová. To je ta horká fáze. Ta poslední. Že oni mají volte změnu. Je to takový hodně klasický, jak známka. Počkej, nepřipomíná vám to něco? Hello, volte změnu. Nevím. Spolu. Před 4 roky. To byl jejich slogan. Heslo. Aha, fakt jo. OK. Jo, ale dneska tak tenhle slogan Spolu už nemůže to dneska mít, veď, jako změna už asi nepřijde v jejich podání. Ale oni mají vlastně takovouhle modrou kampaň s takovýma jako duplexovejma fotkama těch lídrů a jakoby na mě to přišlo takový jako dietní na SPD, co? Nepřijde vám to? Na SPD? Kdy všechno, co dělají, je v podstatě jako strašně cheap. No já vím, ale tohle je takový jako konzervativní, takový jako dietní. Jakože bych to nečekal, jako je to prostě takový jako málo to řve, to málo vulgární. Já k tomu vůbec neumím nic říct, to je prostě nic neříkající taky, že jo? To je obyčejný nejběžnější design volební, nejběžnější hesla. Jakože já bych čekal, že zopakujou něco jako v chirurgii z dovozu prostě na billboardech. Ale oni prostě jako jedou jako Tomia, který na nás ukazuje a říká volte změnu. Jakože on ani neříká nic moc úplně světobornýho. Tak on nechce vládnout.
On chce těch 10%, přesně. Vlastně nemůže to přepálit, 12 už by bylo moc. Když ti stačí prostě by musel vládnout. Těch 10 a tak, jako kdy ještě jako nemůžeš složit tu vládu, že jo, že ti nevycházejí mandáty a nikdo ani to s tebou jako spojit nechce, tak ty zase dostaneš komfortně do té strany té opozice a budeš zase jako hlásat. A volební příspěvek je doma. No, to je nebo budeš, na tom je to založený, nebo budeš takovej ten, jako to bylo předtím, že vlastně toleroval tu Babišovu vládu s nějakýma svýma požadavkama a deklaroval teda, že vlastně s nima nechce mít nic společného a zároveň je krotí v nějakých těch programů prostě SPD. No prostě tady to lavírování, to je vlastně možná odražený tady v té kampani. Jo, no oni teďka, jsem si všiml, když jsem jel autem, tak oni tam přilepujou různé věci. Oni teďka k tomuhle bledě modrýmu, jak jsi říkal, že se musí často ty věci měnit, abys je nepřehlédl nebo na ně nezapomněl, tak oni tam teďka přilepují úplně zářivě žlutým jako nějaký dodatek. A to je, volte změnu a my zlevníme bydlení. A nebo volte změnu a je tam přilepený žlutě prostě a my zlevníme potraviny. Jo, jakože... To je jeden z dalších geniálních číptahů, prostě víš, jako ta kampaň nestojí nic, to je úplně úžasný. Jako upřímně, jako Tomio Okamura je každé volby je prostě tichým vítězem. Jako tichým vítězem v tom, jak málo peněz na to vynaloží a jaký výsledek z toho vymačká. Přesně, a takhle už to otáčí jako strašně dlouho, jo. No a co jejich sociální sítě? Jako ona je jediná taková jako výraznější tvář SPD pomalu, neboli toho slepence těch 4 stran, je vlastně jenom Tomio, ne? Ne, máš tam ještě, teda já vím o Reichlovi, Jindřichu Reichlovi, který má taky ty vlastní videa a YouTubeový posty, kdy sedí v té své kanceláři. A stejný podobný model, no. No a to má jako Tomio Okamura, co má takový jako trošku bizárek, co bych řekl, tak je jako série jeho postů, kdy většinou třeba jí zmrzlinu, nebo pije kafe, nebo něco jí a k tomu řekne nějaký vtip o Fialovi. A víte, proč jakoby je to vždycky sídlem? No já jsem slyšel, že tam je ta pozornost, že ty čekáš, že to dokoukáš, protože jsi zvědavej na to, jak to sní. Ne, on to řekne a vždycky se šoupne to sousto do puse. Ale mezi tím to třeba řeže, mezi tím polívkou míchá. Ale víte, proč je tam to jídlo, to je úplně to vysvětlení úplně prozaický. Kvůli algoritmu, protože algoritmus miluje, když žrádlo. To je jako, že když ty máš jídlo ve videu, tak máš v mnohem větší dosah. Jo. A to je, takhle jednoduchý to je. A stejně tak on... Takže ten algoritmus si myslí, že to je prostě ten influencer, co zrovna jí? Ne. Algoritmy sociálních sítí fungují tak, že vlastně oni upřednostňují některé motivy. Jo, jakoby oni mají strojové učení, který vlastně myslím, jakoby čte. Že on nedokáže vyhodnotit, že to je politický post. Přesně tak. A vlastně jakoby on to tlačí mezi víc lidí jenom kvůli tomu, že tam prostě jako Tomio jí prostě pizzu. Jo. To je šílený. A jako, co bude dál? Jo, oni to mají fakt promyšlený, jakoby tyhle věci. Nicméně Tomio poslední době, nevím, jakoby už jednak u těch sociálních kampaní nebo u těch sociálních sítí je ještě ten problém v tom, že zatímco na billboardy narazíme vlastně všichni nějakým způsobem, tak vlastně na ty kampaně vlastně naráží vlastně jenom úplně separované skupiny lidí, kteří jsou uzavření v těch echo chambers, kde vlastně jakoby vidějí tu svoji pravdu. A já jsem v životě neviděl, já nevím, Filipa Turka, jsem v životě neviděl prostě Tomia Okamuru mluvit, jo, jako na sociálních sítích ve feedu. Jako u sebe ve feedu. No. Ale jejich voliči nebo jejich lidi, kteří by je mohli volit, si myslím, že jsou tím bombardovaný furt. Vlastně, že jo. Ale tam mě překvapuje, že třeba na rozdíl od Andreje Babiše, tak ten Tomio není na těch sociálních sítích zas tak silný. Jako Andrej Babiš je spolu s Filipem Turkem, jsou vlastně jakoby takový giganti těch sociálních sítí. Na Instagramu. No na Instagramu, ale na TikToku. Ale Tomio má silný Facebook hrozně. Já jsem koukal, ale jako taky to nedosahuje těch čísel, kterých dosahují. Já jsem se koukal na Instagram a on tam má na každém postu Tomio Okamura. Má tam třeba kolem 3,5-4 tisíc za post a má tam s tím jídlem a je to třeba dvojnásobek. Je to 6 až 8. Což jako potvrzuje to, co ty říkáš. Jo. No ale není to zase tak moc. Jejich voliči
jsou sice na Instagramu nebo na Facebooku, ale myslím si, že oni se tam už nemůžou víc mobilizovat. No není silnějšího, než se potkat jako tváří v tvář tomu voliči, že jo? Jako ta protestní nota je tam hodně silná. A proto Andrej Babiš je zpátky tam, kde byl, když začínal jakoby s ANO, že teďka rozdává v Ostravě na hlavním nádraží zase ty... Kobly. Ne, už ne. Ty plakátky. Já bych ještě se tady chtěl bych zmínit ten jejich song letní, který prostě je taky AI, že jo, evidentně lyrics i hudba, i zpěv, ale prostě takhle, stranou veškerý můj odpor k tomuhle seskupení, ale ten je geniální. Ne. Ten je skvělej. To si neřek. Ne. Jo. Ne. Ty máš rád GTA Vice City, že jo? No tak smiluju, ale o to nejde, jde o to, že to je tak jako debilní. Chytlavý. Já jsem si to pouštěl několikrát, stejně jako před 4 lety chránit náš národ, náš stát, nebo jak se to jmenovalo, od Koláře. Jo. Tak prostě oni mají nejlepší ty songy, jako je to obludný, je to zrůdný. Zrůdná politika, zrůdný program k zblití, ale tohle jim jde, musím říct, za sebe. Ale ono to zase jakoby vylítlo, ale hrozně rychle to zhaslo, ne? No, jasně. Tak přijde, že potom neštěkne pes. Jakože, ale nevím, jakou mírou se za to zasloužila vlastně plzeňský Prazdroj. Jejíž logo Proud se objevilo vlastně v tom klipu. Oni to natáčeli vlastně v Hostivařské přehradě, a tam byl zrovna stage, kde bylo obrovský logo Proud a ty blbci to tam nechali. No, tak to opravovali. Ale mě tam baví na tom ten kontrast toho, že to jsou vlastně největší jako zrůdy. Vlastně já tam pomalu vidím vlastně to NSDAP, jak tancuje na reggae song na pláži. To je vlastně takový, to je nepředstavitelný kontrast, jo. Že... Jo, to se jim asi povedlo, ale asi bych hudebně i když je to chytlavý, tak bych si myslím, že bych to nepouštěl po večerech. Já si myslím, že to vyšumělo tak rychle z toho důvodu, že už že už jsme strašně zvyklí na nějaký jako předvolební politický songy spíš. Že už fakt to není nic novýho udělat jako song. A zaznamenali jste ještě tu Tomiovu performance, jak křovinořezem řezal tak on skopíroval toho, že jo. Javiera Mileje. Aha, vlastně, tak jsem ani nevěděl. Javier Milei vlastně ve své prezidentské kampani, tak on tam běhal s motorovkou a vlastně řezal jakoby ten přebujelej argentinský stát a... No a Tomio Okamura se převlíkl do bédi trávnička. Ale jako já mu musím nechat opět to, co se mi líbí u hnutí ANO a jejich osobností, že on si ze sebe umí udělat tu srandu, víš, jakože on by mohl nakrásně vzít i tu motorovku a já nevím, jestli se jí bál, že se tam nechtěl jako ohánět motorovkou a křovinořez je lepší. Křovinořez je hodně český. Ale ten křovinořez i ten outfit je tak hrozně český, že si já si myslím, že to je z toho důvodu, že když si řekneš, co má typický český volič doma v garáži, tak spíš si řekneš, že to je ten křoviňák, než ta motorová pila. A já si myslím, že on tady zase dobře balancuje na té hraně, kdy vlastně ta motorovka je až moc agresivní, taková až moc jako útočná a ono by to vyznělo fakt trošku jako hororově. No, že by se a ten křovinořez je takový jako... A hlavně vlastně zbavuješ se plevele, že jo, tím. To dává všechno smysl. Pojďme k dalšímu v pořadí a to je Česká pirátská strana, která vyšla do boje o křesla s kampaní, která se nazývá, nebo která je uvozená sloganem Nakopneme to. Což předtím měli Puste nás na ně, což byla kampaň od Michala Horáka, nebo oným Jakuba Horáka. Pardon. Od Jakuba Horáka. Ale to už bylo před 8 lety. To už je dávno. Takže hodně dávno, no. Ale byla výrazná tím, že oni se díky tomu dostali vlastně do té poslanecké sněmovny a ta kampaň za mě byla výrazná tím, že to byla černá na bílé.
černé vysoké písmo na bílém pozadí. Nikdo to tak ještě předtím neudělal. A oni tím jako obhajovali tu svoji jakoby čistotu. Jo, že vlastně jsou ta zdravá, čistá strana, která nikdy neměla žádnou korupci, což je v podstatě jako asi doteď. A tím byli jako strašně výrazní. A teď já mám dojem, když se koukám na tu jejich kampaň, mi přijde za prvé něčem strašně jako nevýrazná. Jsou teda stále jako černí, že jo? Teď jako to zbarvení je více jako černě kontrastní, ale já ten gradient, který oni tam používají, na mě jako působí až moc jako digitálně. Vím, o co se snaží. Je trošku Instagramový spektrum barev, že jo, vlastně. Ale nepřijde mi to jako vlastně šťastná volba a je to za mě jako neuvěřitelně mdlý. Jo, je to ta kampaně vlastně mi přijde taková jako nějaká, jako kdyby ti fakt došel budget na design. A jel si z nějakých asetů z Canvy, že jo? A u černobílý neřekneš, že je nějaká? No, ale jako... to je tak radikální a že to dobrý. Tohleto není ničem, ty ostatní strany aspoň měly nějakou jako v něčem jako měli radikální grafiku, jo. Dobrou nebo špatnou. Tohle je nějaký, jo. Já teda nejsem ani fanda jako té předchozí kampaně. No to se spojili se Stanem, že jo? No to byla, z toho mám trauma dodnes, ze spojení se Stanem, ale... No nicméně tohleto působí, jak kdyby si vzali různý asety z prezentace iPhoneu. Jo. A mě to vůbec tomu nesedí. Ale možná to je právě jako všecko správně díky tomu, že na druhou stranu to může fungovat. Ale na tu cílovku. Graficky mi přijde ta kampaň hrozně cheap a hrozně vlastně i ten slogan nakopneme to je vlastně jako hroznej, jako upřímně. Jako oni totiž jak s tím pracují je, že třeba kdybys byl politický markeťák a řekl hele, ústředním motivem naší kampaně bude nakopneme to, jo, a potom bys tam přidával různý věci, jako nakopneme prostě změnu ve dostupném bydlení, nebo nakopneme změnu ve školství a tedy, abys to dokázal nějakým způsobem víc rozvinout, ale oni s tím pracují vyloženě tak, že na všech těch výstupech mají obrovský nápis nakopneme to, jakože, což v sobě nevyvolává žádný jako úplně pozitivní emoce a pak ten kontext dávají často i třeba jenom maličkým písmem pod tím. Ale já si myslím, že to je právě docela chytrý, protože na tu současnou vládu nadávají všichni napříč jako veškerým spektrem a oni se dostali do nějaký, jak je vyhodili z té vlády, tak se dostali vlastně do té opozice a když chceš volit něco protivládního, ale nechceš zároveň být SPďák a motorista a tak tohle je přesně pro tyhle ty lidi, jo? Pro ty nespokojený třeba bejvalý voliče téhle vlády, nebo a že prostě se jim nepovedlo digitalizace stavebního řízení, na to už každý zapomněl, prostě je to vlastně ten protestní hlas demokratický, řekněme, což si myslím, že ta tonalita toho je asi v pořádku, jo. Ale graficky já bych na to přísnej zas tak nebyl, jo. Já možná tady jsem přehnaný obhájce, ale vlastně co se týče třeba toho, jak se to dodržuje, tak tohle má jako tohle je jedno z nejlíp jako hlídaných. Ale ty to hodnotíš jako milovník brand manuálu a dodržování pravidel, že jo? To je... Ale jsou tam věci, které jsou jako zlo. Fakt, že jako vypadá to hrozně DIY prostě. Je to jako, že si to skloubili fakt, jak říkáš, v kanvě, prostě 5 minut tomu věnovali a... Vzali open source věci nějaký. A vlastně já jsem narazil na jednu věc, že mě se vlastně spadl vlastně do e-mailu nějaká výzva vlastně od Zdeňka Hřiba, abych jim poslal nějaký peníze. Já jsem teda otevřel jako jejich vlastně jako formulář pro dar a ten formulář byl šílený. Jako já jako UXák jsem úplně jako mi tekla krev z očí, jak to bylo hrozný. Pak jsem si říkal, počkej, ale Piráti mají být jako ty jako pro digitalizaci, ty ajťáci a prostě a pak jsem si projel jejich web, který je jako tuplem, jako ten je fakt šílený. Tam nekecám jsou vyloženě věci, jakože třeba Hero Image má třeba 5 megabajtů, jo, jakože, anebo je tam button, který je jako, má podobu
jakože je zapečený v té hero image, jako obrázek, jo. A takovýhle věci. Jsou tam kalendáře, který se nedají přečíst, jo. Celý ten kód, já jsem si procházel i prostě jakoby v Chromu, jak je ten kód sepsaný, jo. Celý je to ultra amatérský, jako v životě. Já jsem... No ale počkej, ale tak to bychom měli srovnat weby všech těch stran. Já to chápu. Tohle nejsme fér, no. Ale v tomhle chápu, že nejsme fér, ale vždycky jsem třeba od Pirátů měl vyšší vlastně jakoby standardy, jo, jakoby měřím. Rozumím, no. Jo, takže tady, kdybych měl volit čistě podle toho, jak je udělaný web, tak myslím, že bych to Pirátům jako nehodil. Tak to je za mě takový jako poznatek, který mě fakt jako zvláštně nemile překvapil. No a tak nepřekvapilo tě nemile Bartošovo digitalizace stavebního řízení? To možná s tím má co společného. No. To je vlastně v souladu. A co teda Piráti jinak v digitálním prostředí? Zaznamenali jste nějaký jejich vlastně jako výtvory na... No tak první bylo odpálení toho, jak Ghostbusters čistili. Jo, to bylo to hrozně trapný. No, to byl cringe. To byl hrozný cringe. Zaznamenal si to, Dane? Jak tam šli před myslím, že nějaký sídla jiných stran, aby tam čistili ulici od korupce. Já si pamatuju celkem přesně. Já jsem scrolloval Facebookem a na mě vyjel už jako live ta jejich, ne reportáž, jak jsem říkal, když mají tiskovku, jo, live tiskovky, myslím, že na ČT24, oni tam byli před tou poslaneckou sněmovnou, myslím, měli ten stoleček a byli tam v těch hadrech a já jsem jako zastavil ten scroll, říkám si, what the fuck, co se to děje prostě, jo, ale prostě zase terapie šokem, říkal jsem si, OK, spustili kampaň, je to mega cringe, ale jako dobrý, prostě ve výsledku jako cajk, no, jakože to je asi nějak zpamatovalo, ale co musím, jako když už teda nemají dobrý web a ta grafika se mi taky nelíbí, tak zase mají strašně dobrý socky, mi přijde. Že oni se spojili jako s různými jako stand-up komiky, že jo, ty tam mají ještě Martina Rotu, který dělá ty svoje jako na hraně posty s černým humorem, jak tam škrtí týpka prostě sluchátkama, jo, ale přijde mi, že jako třeba profil Zdeňka Hřiba je za mě unikátní v tom, že velice rád pracuje s nějakou jako satirou a ironií a pro mě je to v tomhle jako hodně osvěžující, jo. Oproti ostatním politikům. Takže to je jako tady body plus. Plus ten volební song ten mě zacílil. Ten jsem si ani nezapnul, sorry. Já nejsem asi takový fanda volebních songů jako baka. Ty. To je satira sama o sobě. Že to je satira sama o sobě. Ale jako, nevím, jako Hřib a Bartoš mě svým hereckým výkonem nepřesvědčili. Ale právě to by se nelíbilo Hřibidy? Ale mě štve, že vlastně ty kampaně obecně, tak se staly vlastně takovým jako tržištěm různých cirkusáků, že vlastně se předhání, kdo udělá větší vlastně bláznivost, větší bizár, herecký v uvozovkách výkony. Jako... Prostě v tomhle tom chápu vlastně takovou tu tendenci nejdle to zvolit, protože je to vlastně je to nedůstojný. No. Jako tady letos je úplně fakt velmi dobře vidět, nebo je velmi hodně vidět, jak sociální sítě ovlivňují volby. Jakože všechny strany se snaží vlastně jako se předhání v tom, vlastně vzbudit tu pozornost. Chytit ten algoritmus. No a chytit ten algoritmus. Algoritmu. Ale já se, Franto, obávám, že to tím neskončí, víš, že že třeba v příštích třeba 8 letech můžeme třeba očekávat, že ti politici půjdou třeba do ringu. No, se budou dávat přes držku. No, na to se připravme. Clash of Politicians. Se budou vyzývat, uvidíš. Ale ty Fiala s Babišem třeba v ringu, to bych se docela... Ne, já na tuhle úroveň nechci klesnout. Pojďme. Ale koukl by ses. Prostě jsme zvířata a ono... Ty pudy tam máme. Ono po těch pudech to hodně, tohle. Ale pojďme se podívat teda k posledním 2 takovým jako možná černým koním těchhle voleb. V Praze, i já jsem v Praze zaznamenal nějaký billboard a tak, ale já myslím, že tam je docela silná konečný ta mediální presence, kde vlastně... Ale ona v těch debatách je docela dobrá. No, jako mě to překvapilo, že jako... Že takhle, já jsem o ní slyšel různý zkazky, jak je to ďábel a zrůda, ale ona je vlastně slušná
a jako mluví vlastně velice chytlavě. V tomhle je bohužel si myslím nebezpečně dobrá, no. Já jsem, teda když se bavíme takhle o politice a ne o grafice, tak jsem viděl předvolební debatu Jí s Okamurou a tam ho celkem silně vypráskala, protože jak jsme se bavili o tom, že Tomio Okamura jako nechce úplně vládnout, stačí si s těma svýma 10%, tak ona jde jako do plných. Jakože on jenom předstírá, aby měl ty prachy, zatímco ona už jako ty prachy nepotřebuje a chce jakoby fakt vládnout. A v tomhle tom je jako přijde nebezpečná. Protože Okamura na ní lehce zaútočil, ona mu to tvrdě vrátila a Okamura pak už jenom stahoval ocas, my jsme přece budoucí asi koaliční partneři, tak my chceme konsenzus a ona do něj furt tvrdě šila. Daj! Ta reportérka, ta Peloutková se snažila ještě ten konflikt podnítit trošku pod Prahově a bylo to výborný, jako výborně ho dala. Nicméně, tak promiň. Pojďme možná se vrátit teda k té grafice. Já jsem chtěl říct, že jsem tady jako vyhrábal ještě starou grafiku, vlastně asi jako poslední kampaně, kterou jsme mohli zaznamenat KSČM, která zněla Fialo stačilo. Jo. A nebo stačilo vlády Petra Fialy. A to asi dalo, vlastně to předznamenalo už asi název teďka té nové strany, což je předod KSČM, že jo, která se začala jmenovat Stačilo. Že jo. Ale je zajímavý, že ze sloganu, který byl jako poslední jako kampaň KSČM, vznikla jakoby jméno strany. Ale já si nemyslím, že to tak je, protože když se podíváš na ten plakát pořádně, tak to Stačilo, tam má vyloženě vykřičník s červeným jako to je to logo. To je to logo jako Stačilo aktuální, takže si myslím, že to byl brand jakoby už v té době. Jasně, je to možný. Jen si říct, že je to zajímavý jakoby takový středník jo, mezi jednou a druhou politickou stranou. Pojďme se podívat na to, jak vizuálně na vás působí ta jejich vlastně jako prezence. Za mě je to asi jako nejzoufalejší zatím. Ale jenom doplním, že když si vzpomeneš na starý plakáty KSČM, tak tohle je pořád jako upgrade, ne? Asi jo, ale vlastně my se tady bavíme o takových samých slepcích, hledáme toho jednookýho, tak vlastně tohle za mě jako nevyčnívá. Možná je tam dobrá ta barevnost, že podvědomě evokuje takový ty servery zpravodajský malinko, jo? Že prostě i dnes nebo novinky, tak a ten název asi je jako dobrý, ale nevím, ale je to prostě zase takový lazy, hodně těch efektů, nekonzistence, graficky je to úplně nějaký pro mě. Neumím to moc jinak popsat, asi sofistikovanějc. Mně přijde, že na ten název, jaký oni mají, Stačilo s vykřičníkem, je to celý takový jemný. No. Víš, až na tu Rudou, která v tobě evokuje ty komunisty a celý to jako čípácký, na tom se asi jako shodneme. Je to strašně levný, je to obyčejný, je to jak nějaká vývězka nebo nějaký plakát na úřadu práce, ale co mě teda zarazilo, že ty máš možnost udělat fakt jako pěkný nebo důrazný S s vykřičníkem jako symbol, což tady můžeme vidět třeba na těch plackách, a ty tam hodíš tohleto S, které že to písmo samo o sobě není ničím jako zajímavý, není jako důrazný, je takový jako až systémový. A já si myslím, že tohle by jako zasloužilo víc jako vyšlehat. Tady jenom asi za mě jediný, co k tomu stojí za podotknutí, je, že si myslím, že zatímco všechny jiné strany používají nějaký slogan, tak oni tady používají jako ten hlavní slogan vlastně to svoje brandové jméno. To Stačilo. Když se podíváte na všechny ty výstupy, tak to nejvýraznější, co tam je Stačilo. Jo, jakože to je, vlastně ono to je tak napůl brandový jméno, ale napůl nějaký jakoby zvolání a výhruška. Jo, ale s tím si vystačíš tak jako na jednu kampaň. Já vím, ale potom tam mají ten claim, že jo, silný hlas umlčované většiny. Víš, jo, oni jakoby na těch billboardech vlastně nic neslibujou, oni se jenom vymezujou. Jo, jakože že tam nikde nic neříkají, jako to. Pak Janka tam něco chce, zahraniční bezpečnost a tedy. Ale to důležité je, že vlastně
mě to spíš jenom sere, ta současná vláda. Stačilo prostě. A to je všechno, co potřebuješ jako pro tyhle dezoláty prostě mít. Jo, jenom stačilo. Jako, ať je tam někdo jiný. Jo, to je za mě jakoby hlavní poselství kampaně stačilo. Je to vlastně podobný, když se Piráti ucházeli o místo poslanecké sněmovně, že? Jo, puste nás na ně taky, jakoby nic nemá, je bezobsažný, jako co se týče programu. Akorát nikdo tam neudělal 13. No. No, co si myslíte o tom, o působení aktérů stačilo na sociálních sítích? Já jsem Labubu a Janku Maláčovou takhle jenom zaslechl a vlastně je to tak jako divně nekomfortní. A víš, o co šlo s tím Labubu? Nevím, upřímně. No, nás se tam prohlížela ten obal, že jo, té postavičky a ty tam jako zaškrtla, myslím, že to modrý Labubu, které asi jako prezentovalo tu ODSku, že vzadu ty tam máš ty druhý Labubu a zakroužkovala si to červené, to rudé Labubu. A teď ho otevřela, že jo, což myslím, že bylo zinscenovaný, asi jak jinak bys to mohl udělat. Musel nakopit asi 100. A otevřela to a bylo v tom to rudé Labubu a ona vlastně měla strašnou radost a myslím, že ho políbila to Labubu a takže tak, no, jako za mě jeden z největších bizárů, no, plus ten ASMR jsem slyšel. No, celý ten Maláčový projev na těch sociálních sítích, no ta prezence je prostě jako šílená, ale asi funguje trošku docela. Na mě to celý působí jako kampaň na sociálních sítích někoho, kdo se před týdnem dozvěděl, jaký jsou současný trendy na sociálních sítích, víš, jakože někdo ji nabrýfoval a řekl, hele, to bychom mohli udělat a ona to udělá, víš co. A teď vlastně... otázka, jestli si myslíš, že to udělala správně, protože má ten dosah nebo ty čísla, anebo jestli ví, že ty čísla má jen protože neví, co vlastně dělá a lidi z ní mají srandu. Hele, myslím si, že tady to jde hodně do kontrastu s těma stanařema, který vlastně jako věděli přesně, co dělají. Jo, oni vědějí, že konflikty vlastně jsou pro sociální sítě velmi oblíbený vlastně a můžeš to nějakým způsobem vytěžit a máš k tomu nějaký plán, tak tady vlastně jenom Jana Maláčová prostě dostala nějaký seznam trendů a ona se tím bezcilně řídí, aniž by měla jasno, ke komu se to má dostat, jak to má vlastně o tobě vypovídat a vlastně celý je to takový jako slepenec, jako ona se něco podobného pokoušela už kdysi s Matějem Stropnickým, že jo, Hustá dvojka, prostě jakože a celý to, na to, že Jana Maláčová je vlastně jako hodně blízko věkově nám, jakože ona je o pár let starší než my, tak ona je podivuhodně jako hrozně boomerská v tomhle jako v těch sociálních sítích. Nicméně, asi jsme věnovali, stačilo mnohem víc času, než zasloužilo, už stačilo. Pojďme se podívat na posledního vlastně černýho koně letošních voleb a to je hnutí Motoristé, nebo je to strana nebo hnutí? Motoristé sobě, je to strana. Je to strana Motoristé sobě. Tak co říkáte na jejich vlastně prezenci ve veřejném prostoru? Já hádám, že ty, Franto, jezdíš hodně autem, takže ty na ně narážíš hodně často. Oni se chytře umístějou u ucpaných dopravních tahů a tak, s průjezdními Prahu. Oni jsou úplně po celý magistrále třeba. Ano. No ty fotky, já bych vypíchl ty fotky, že ty mají nejvýraznější asi styl ze všech těch kampaní, co se že jsou přesaturovaný. Jako přesaturovaný, vykontrastní, je tam to HDR, že to evokuje rychle a zběsile, plagáty trošku. Ale víš, to Kobru 11. Kobru 11. Ale víš, kdo s tím přišel z začátku, to bylo... Ano. Ano, s tím začalo, ale opustilo docela rychle takovýhle styl, no. Takže v tomhle směru to asi je dobře zvolený, ta tonalita, ale jako typografie zase úplně dál obyčejná, jako když bys odstranil tu vrstvu té typografie, tak je to zajímavý. Ale nepřijde vám to hororový. Jo. To je totál horor. To trošku hororový. Já bych se chtěl pozastavit vlastně nad tou první fází jejich kampaně, taková ta studená fáze, kdy odstartovali s těma modrýma billboardama a
a na tom pozadí je tam prostě auto, který svítí ze tmy. To je jako... Auto zabiják, jakože prostě Quentin Tarantino prostě... Hodí do kufru prostě a jede. Přesně tak, jako někdo tě pronásleduje v noci autem a chce tě zabít, jakože, že to jsem si hnedka z toho odnes. Jsem říkal, proč je takový jako hororový, vypadá to fakt nechápu, jakože... A druhá věc, který jsem si všiml u té úvodní fáze je, že oni měli ty fotky hrozně špatně nadadjustovaný. Oni totiž na některých billboardech byli úplně zelený. Fakt, jo, jakože všimněte si, jak na každém tom výstupu oni mají trošku jinou saturaci. Na tom prvním oni jsou takový jako žluto-zelený nemocný, na tom druhém vypadají už trošku zdravěji, už mají trošku růžovou barvu. Ale já jsem tam schválně ještě vybral takovou ten screen z toho z jejich setkání, kde launchli tu kampaň a oni tam jsou úplně růžoví. Úplně rudý, no. Ale jsou úplně růžoví. Jakože, a to může být těma ledkama. To může být asi klidně ledkama, ale prostě oni fakt byli na některých volebních billboardech, byli fakt úplně třeba žlutý, jakože vypadalo jak požloutence, jo. A myslím si, že to, a oni teďka vlastně v té ostré fázi přešli úplně do jiné fáze, do jiného schématu. Vypadají i vlastně jako, ty fotky jsou i takový vlastně jemnější, že jo, a celý je to takový prostě... Tak bavíme se o tom volte motoristy, nikdo se to nedozví. No. Je to takový jako veselý. Ale není to už nějaký jako damage control? Já si myslím, že trošku jo. Že vlastně jim klesají ty preference, tak oni vytáhli něco trošku pozitivnějšího. Aby se o nich mluvilo, jakože myslím si, že možný, že jim v tom pomohlo tak Klempíř, že jo? No ten Otaklempíř nevím, jestli jim pomohl nebo jim uškodil, protože já jsem se pak následně na to dozvěděl o Otovi Klempířovi, že to byl spolupracovník STB. No tak jasně, a taky ale dělal kampaň Pirátům třeba v historii. Fakt, jo? On je marketér. Jo. By the way, mimo to, že je člen JAR a tak. Už není. No už bývalej, ale jako nám teda Dan myslel tu pomoc jako profesionální, jestli do toho nezačal jako... To si myslím, protože se začal objevovat hlavně v těch kampaních. Ne, já to myslím vlastně tou tonalitou, jo? Že to teďka veselý, je to víc jako hravý, víc jako přívětivý, že předtím to působilo, jak jsme říkali, hororově, ale co mě vlastně trošičku znepokojilo, že oni s těmi asety, co mají, což je to auto v té dálce, v té mlze a s velice chabými a slabými headliny vlastně tohleto používali jako celou dobu té kampaně. Jo. Třeba když se podíváš na ten LCD billboard, tam je prostě Matěj Gregor, motoristé volby. A jako co? Že všechny ostatní strany, aspoň tam mají nějaký slogan, nebo tenhle ten člověk vyřeší dopravní situaci v ČR nebo v Praze. Já tady přicházím s tím a tam jen Matěj Gregor. What I'm supposed to feel prostě, jo? Tady vidím nějakého člověka a co? Ale k tomu mě napadá ještě jedna věc, že vlastně ten typ toho, jak bych to řekl, nebo volební billboard a představíš si vlastně fotku nějaký držky, nějaký heslo a případně logo té strany a číslo, s jakým kandidujou. A vlastně nic jakoby jinýho. A mě furt fascinuje, že nic v tomhle směru nepřišlo jako dalšího, že vlastně to tak je ve všech stranách napříč všema kampaněma tenhle ten typ adjustace, že máš prostě člověka vyfocenýho nějak s nějakou jejich brandovou barvou, s nějakým jejich brandovým sdělením a tak to je prostě, že se pohybuješ na strašně úzkým jakoby poli, že to je vlastně žánr nějaký, že vlastně udělat kampaň bez ksichtů nikdo si netroufne. Ale tak jakože to dává smysl, tak jakože volíš nějaký lidi, tváře dobře komunikujou a vlastně máš nějaký heslo, jako tady fakt nejde vynalíst nic úplně novýho. Co bys tam chtěl dát ty, Franto? Já jsem na žádný kampani jsem nikdy nedělal. Pohled na V8? V8 do každé rodiny? Víš, jakože já si myslím, že u těch voleb se hraje víc na ty slogany, jakoby jak jsou dobře udělaný. Mě tady už vím, co mi v tomhle tom vadí. Mně prostě přijde jako pozorovateli
tady tohle plakátu nebo billboardu, že ti hoši jsou si tak strašně sebejistí a myslí si, že jsou tak krásní, jakože stačí prostě jejich fotka v CLVčku. Bez sloganu, bez ničeho, jsou tam. Jo, a to je divný. No a není to jenom už taková jako awareness toho jména toho člověka, protože Matěj Gregora za tolik lidí nezná, tak jako co tam dát dalšího, co tam dát víc? No, můžeš tam vždycky dát víc. Jo. Ale pojďme teda. Já jsem nikdy se politickou kampaň nedělal, ale docela by mě to zajímalo, co ti dovolí vlastně. Co ti dovolí princip té kampaně udělat za výstupy, jako z experimentálního hlediska, protože mně to přijde, že to je furt to samý dokola. A teď řešíš jenom, jestli má košili nebo sako, nebo jak je to vyfocený, nebo jaká tam je barva, nebo jaký tam je, ale dál vlastně... No a ten kontrast potom jako Otovi Klempířovi tam jde vidět, jo. Třeba ten billboard nebo ten závěsný banner, že jo, když chcete, aby politika měla říz, tak tam máš toho roštavného Otu Klempíře, který vypadá, že hned na tebe vystartuje a budeš s ním tančit Ale neusmívá se. Neusmívá, protože zatím vyhlíží tu svoji jako taneční oběť, jo, ale tohle to aspoň má, víš, to má aspoň nějakou jako emoci. Jak ta fotka, tak ten slogan a je to brutální kontrast mezi tím, co měli předtím. Jo, hlavně ta podoba toho Volte motoristy, nikdo se to nedozví, tak ono to má až jakoby takovej rozšafnej tón, že jo, ta fotka i vlastně ten slogan si trošku za sebe dělá srandu. Nevím, jak se jim to moc povedlo, ale vlastně tady mě překvapilo, že to vypadá najednou úplně jinak, jo, jakože opět, jak jsi říkal, jako musíš měnit všechno za pochodu. Ale to takový jako tak i ta prohazování evolovala, no. Ale to takové jako prohazování jako očkem na ty voliče ODSky nebo Spolu, že hele, pojďte do té správné pravicové strany. Jako opět, já si myslím, že tohle mají zase podložený průzkumama. Jakože někde z nějakého průzkumu se vlastně dozvěděli, že vlastně jejich voliči nebo lidi, kteří u nich uvažují, tak vlastně jako na to nejsou úplně pyšný, anebo vlastně jakože zvažují ještě nějaký jiný strany. No. To je jakoby v téhle finální fázi už ti jde jenom fakt o to, že kradeš vlastně z nějakého půlu nerozhodnutých voličů. Jo. A pojďme teda k těm sociálním sítím. Tam asi je úplnej vlastně hegemon českých sociálních sítí, co se týče vlastně dosahu, tak to je Filip Turek, že jo. Filip Turek je něco pro motoristy, jako byl možná pro TOP 09 Dominik Ferry, akorát Filipa Turka ještě nezavřeli. Protože ve svých nejlepších časech měl Dominik Ferry snad 300 000 followers, že jo, na sociálních sítích vlastně, nebo na Instagramu. Jo, Filip Turek se blíží k těmhle číslům, ale on má ještě vlastně mnohem větší zásah, co se týče vlastně TikToku třeba, protože za Dominika Ferryho nebyl, že jo, TikTok úplně tak rozšířený. A tak narážíte někdy na Filipa Turka ve svý jako sociální sféře? Já nejsem vlastníkem motorového vozidla, tak občas na mě jakoby Turek zacílí. A vždycky je to takové jako feel good video, kdy vlastně jsou někde na nějaké rally, že jo, nebo na nějakým sjezdu a tam se dobře jako baví a on tam jako vykládá a myslím, že on tam jako funguje jako nějaký jako jejich influencer. On není vlastně on není ve straně, ne? On je nějaký jako čestný prezident, což není žádná funkce, co jsem pochopil. A vyložením jako tahá ty čísla nahoru. Ale já samozřejmě, jak jsem autista, tak jsem ho znal už před x lety z různých recenzí. Vox TV? Ne, to ještě dávno předtím. On natáčel s jedním slovenským influencerem recenze v uvozovkách různých aut. Jezdil tam úplně šíleně rychle, což vůbec 250 na dálnici se s tím nedá rovnat. On tam jezdil úplně 150 po městě a tak s Ferrari různýma Bentley. To vůbec nikoho nezajímalo, dokud nebyl. Ale jak vlastně měl ten překvapivý úspěch v těch volbách do Evropského parlamentu, jak já jsem se tomu vůbec nedělal, protože on, když vlastně nejseš v té bublině, když se nezabýváš těma tématama,
tak tě to vůbec jako nemusí kontaktovat. No. Ale vlastně, jak se tomu říká, takovému tomu manosféra, tak vlastně to je vlastně... To je český Andrew Tate. To je český Andrew Tate, on vlastně trichtýřuje tuhletu sekci, jak bych to řekl, uživatelů sociálních sítí a otázka, no, jestli to stačí, protože on i ty jeho skandálky, tak snaží se vyhrabat, co to jde. On třeba dělá strašně chytře, že veškerý negativní zprávy o sobě, tak on to sdílí, jako s výsměchem. Jo, že vlastně což je nějaká práce s těma sociálníma sítěma, která se vůbec netýká grafického designu, ale vlastně je to zajímavý, no, v tomhletom směru. Já jsem vždycky měl rád jeho jakoby ty recenze těch aut mě jako bavily, ale ve chvíli začal mluvit o politice, tak se mi začal zvedat žaludek. A pak právě se stal tímhletím politickým komentátorem na tom Vox TV, na XTV a lidi, kteří tyhle videa vůbec necílejí, tak vůbec nemuseli o něm vědět, jo? Ale ty videa, tyhle ty záležitosti měly tisíce, stovky tisíc možná často views. Myslíš si, že je hodně velká průchodnost mezi jakoby lidma, který ho sledujou už třeba jakoby delší dobu kvůli autům a lidma, který ho budou volit? Znám lidi, kteří ho do toho europarlamentu povrchně volili z autíčkářského světa a když teprve zjistili, jaký má politický názory až zpětně, tak vlastně si to hrozně vyčítali. Jo. Pár takových lidí znám a zajímají, že to byli voliči třeba Pirátů předtím. Jo. A to je vlastně... A teď si myslím, že ta jeho pozice je slabší. Jo? Podstatně i ty motoristi, i ten vlastně to kulolízačství tomu Klausovi a tomu světu, tak vlastně tak si myslím, že těm mladým lidem nemusí být úplně jako po chuti. Ale nevím, já vůbec do těchto analýz se radši nebudu pouštět. Grafický jazyk výrazný, žádnej, ty jeho socky nemají ani jako. Jo, ale to je prostě, to jsou socky, že jo, socky nemají být vlastně graficky výrazný, obrandovaný, že jo, to je taková častá chyba těch klientů, že po tobě chtějí prostě vyložit templatey na socky, víš co, socky jsou prostě tak organický, že se nedají zachytit nějakým brandu, jo, ale za mě asi vlastně to, jakože Filipa Turka jsem nikdy nějak jako moc nevnímal a vlastně mě to vlastně i překvapilo, jak on je jako populární. Jakože, byl jsi jeden z těchhle, o kterých jsem mluvil, který ho to misovalo totálně. Že? Ale zároveň vlastně já jsem asi nebyl tak pohoršený těma skandálama, protože si myslím, že takový to pohoršení patří trošku už do jiný doby, že dneska vlastně je ta laťka tak hrozně nízko, že vlastně za co ho popotahovali v úvozovkách, si myslím, že by dneska už se neodstupuje, to prostě jenom normálně jako takhle smeteš a jdeš dál, no. Tam je ta rychlá jízda, pak nějaký to... Hajlování. Hajlování před 15 lety, nebo co. Pak, ve vlastnictví pak měl... Pak nějaký garáž na černo postavená. No, nacistický předměty doma. Kdybyste měli volit čistě podle toho, jak se vám líbí kampaň, nebudeme o to omezovat vyloženě jenom vizuálně, ale jak se vám líbí celkově kampaň, tak komu byste to hodili? Dane, začni. Ty koukám, že s tím struggluješ nejvíc. No úplně nejvíc, protože já jsem si moc dobře vědom, že marketing nerovná se kolikrát grafika a dobře zvládnutý marketing může být jako kolikrát jako hodně zábavnej, catchy, i když grafika jako stojí za prd. Ale komu bych to hodil? Ježmarja. Mně se nic nelíbí, jo. Ne, jo, vůbec. Ne, jako za mě, jako mě mnozí lidi teďka zabijou, ale mě třeba z marketingového hlediska, jako myslím, že nejlepší to má prostě zase nastavený ANO. Jo. Tím, jasně. tou jejich chameleoností, tím, jak se mají tu schopnost, abilitu se neustále proměňovat, jak být najednou
strašně jako trendy, mladí, potom retro, potom jsou na jako národovičtí s vlajkou a všechno to prostě jako funguje marketingově, graficky nevím, ale v tomhletom mi to přijde jako, že oni mají fakt dobrý markeťáky, fakt to dobře jako funguje. A co se týče jakoby té grafiky, tak ty jsi nám tady jako odprezentoval ten stan, který já jsem zase tak moc neviděl a ten mi přijde zase jako graficky, byť ty barvy nemám rád, tak vlastně to, jak je to utažený graficky, tak se mi líbí asi nejvíc. Dobře, takže bys váhal mezi ANO a stanem? V kontextu toho, že to házíme... To hodíme do prostřihu na začátku. Ne. Řekni, koho bys měl volit čistě na základě kampaně. Kampaně, celkově. No ty kráso, ano, no. Jo? Co ty, Franto? Pro mě je důležitá ta typografie, která u toho ANO je za mě nejednotná, nebo ne... Za mě je to moc rozkročený. Já asi bych překvapivě to dal Spolu. Dal bys to Spolu, jo? I když víš, jak vypadají jejich billboardy? Ty printy, no. I když vím, že se to v tom cmiku tiskne blbě. Dobře. Tak bych to asi Spolu. Jako od Stan by byl taky v shortlistu, ale zase mě ta barevná kombinace odpuzuje, ale tam ta typografie asi je taky... A ty to bereš graficky, ne? Já to beru graficky, já to beru hodně graficky. Tak já graficky taky Stan, jo? Ne, ano. Hele, za mě asi celkově tou kampaní asi... Jako je tam více světlých momentů a víc nějakých jakoby slabších, ale myslím si, že ta kampaň jakoby kvalitní hodně u Stanu. Jo, jakože mimo ten průser s tím Doniem tak si myslím, že oni vedou vlastně jako kampaň velmi chytře, jo, jakože mají to podložený datama, přesně vědějí, co dělají, ať už tam prostě Vítek Rakušan chodí, prostě on dělá taky věci, jakože chodí a rozdává letáky Spolu a letáky Pirátů, jo, jakože on se pozicuje do role toho spojovatele, do toho lídra toho demobloku. A celkově vlastně i ta kampaň za mě jakoby vizuálně jako velmi povedená. Jo. Souhlas. Takže já bych volil asi Stan na základě kampaně, pozor. A to je takhle všechno. A počkej, a na základě osobního přesvědčení, to si necháme pro sebe. To si necháme asi za plentu. Dobře. A jedině cibulka. Cibulka, jasně. A za nás je to dneska už asi všechno, pro vás možná máme jenom jedinou zprávu a to je, že běžte volit, protože je důležitý chodit k volbám. My určitě půjdeme a přejeme vám vlastně šťastnou ruku, ať volíte, koho volíte. Tak se mějte. Ahoj. Čau.